věku. Ano, i seniori, pánové. Tahle ta akce prostě nemá chybu. Slíbil jsi mi jízdama už nezabíjet čas. Sandro. Zůstanem při tom slibu. Bude o větší rybu. Prý je to Rumun, snad i Rus. Mně především jde o virus, co přitáh se má jako šíř. Jo, ty myslíš, že aféry netopíří. Nevím, jenom tuším, že za stěnama heren je podezřelý terén a hnízdo šakalí. Nevím, jenom tuším, že u karet a rulet jde o totální úlet a věci nekalí. Černým duším tam perou černý prachy.